holí košťátka. Jdu se na sebe podívat, prý jsem v televizi. Ha! To je přece YouTube kanál TV pro děti. Díl s babou Jagou. Ale vždyť to je ta stará baba Jaga. Tuhle babu Jagu můžete vidět v hudebním divadle Karlín na malé scéně v dobrodružství Fidlíka a Violinky, no? Od rána se rozhlížím, kdo perníček uloupí. Jídlo má dost ve spíži, kdo stoupí, neprohloupí. Tak babaj v Karlíně!